No. Počkám, až projedou všechny sanity a pak řeknu jen jedno. Vroucno potyr, tae seam ša. Tedy živé mrtvé síly Avalonu s tebou. Ve smyslu, ať je Avalon přítomný, nebo dávno zapomenutý. Takové je pozdravení podle Endraloni, což je tedy kronika všech andělů hvězdného Avalonu. Já už kolikátý den tady sedím a musím říct, že tak jak pokračuju v psaní této kroniky, tak já sám se často jakoby přichytím při takovém jako vhledu, kdy já sám sedícího tady pozoruju od někud jinud. Jako kdybych ani já sám ještě nechápal sebe sedícího tady. Trochu to zavání egem. Jakože raději spíše Endraloni. Protože je to teď pořád o tom jednom. Tedy píšu knihu a mám pocit, že není nikdo, kdo ji bude číst. A vůbec. Možná si v ní budu číst já, až nastoupím na recepci do hotelu. Jako recepční v noci budu stát za přepážkou a budu se učit Endraloni jen tak pro zábavu. Jako neužitečný jazyk, se kterým zmůžu akorát to, že si budu povídat se svými vlastními anděly. Takový pocit teď mám, když píšu tuhle knihu. Pocit úplného odtržení od reality. Pocit, že nohama nestojím vůbec na zemi. Pocit, že jsem blázen. Že si lítám. Ale mám za to, že je to ta jako pravá energie pro psaní právě takové knihy. Jo, že tady opravdu kolikrát sedím a říkám si, ty jo rád, že teď ty vůbec nejsi v realitě, teď ty vůbec nestojíš nohama na zemi, teď ty nejsi tady a teď, ale jak bys mohl být, když tady v duchu cestuješ do Avalonu hvězdného, když furt komunikuješ s andělama v noci, ve dne nad tím přemýšlíš. Realita, kterou žiješ, je, že jdeš tady s Amálkou se projít kolem paneláků, koupit kafe a dát si kafe taky s váma. Oh, takže ta káva mě teda teď uzemňuje. Chci říct, že ve mně vřou všechny různé pocity při psaní té knihy a čím déle jsem v tom procesu, tím náročnější to pro mě je. Tu fázi, kdy jsem se probíral anděly a jejich kvalitami a zasvěcováním do jednotlivých paprsků, tedy procesem procházením, jakoby procházením procesem s těmi konkrétními anděly, mám za sebou. Ale teď sepisování té gramatické části, kde mi přišlo jako stvořit jazyk Endraloni, no tak to už je úplně jako... To byste si vlastně mohli de facto házet kostkama a číst si náhodná písmena na nich, jo, tak podobně vypadá psaní té učebnice. Nicméně, tak jak jsem původně myslel, že kniha bude mít 300 strany s přílohama, no tak nebude. Už to je tlustší jako než kniha nekonečného příběhu, kterou mám tady za sebou na stole a která mi posloužila jako taková ukázka toho, jak bude ta moje knížka tlustá. Já si tady pro ní můžu otočit. Kdyby radši Rajneesh vstal. Takhle a bude vypadat ta kniha. Bude mít barevnou přebálku a takhle bude tlustá. Teď tuhle tu chvíli už má víc stran než tato.
jo, ne o moc, o pár, takže takhle bude vlastně vypadat kniha Enderlony, bude mít barevnou obálku. Když otevřu teď kdekoliv tuhle tu knížku, tak takhle asi nějak to bude s textem. A co se týká obrázků a textu, tak bude barevný, stejně jako třeba v případě Nekonečného příběhu. Jo, máme tady třeba dvoubarevný text, tak i Enderlony je dvoubarevný. A co se týká o něch obrázků, tak stejně jako v této knize, tak i v té mé budou celostránkové obrázky. Tady tedy není obrázek úplně celostránkový, kvůli tomu, že tady je název kapitoly, ale v Enderlony je celá stránka věnovaná jakoby tomu andělovi s jeho symbolem a je ten obrázek barevný. Takže to bude vlastně taková celobarevná knížka. Takže to je to, co je teď v tuhle chvíli napsané. Já jsem musel pozastavit korektury té knížky, protože se pořád jakoby ten text rozpínal. Já mám ještě k dobru 80 stran, nejvíc, co ta knížka může mít, je 480 stran. Nevím, uvidím, třeba budu redukovat, třeba mně přijde ten text jinak ještě poskládat. Nicméně v takové fázi teď jsem a ničím jiným se nezabývám, což je možná i mě ke škodě, protože bych si možná měl hrát tu práci, jak jsem zmiňoval. A já jsem konec konců teď odepisoval na inzeráta ohledně recepčního, tak jsem zvědavý, jestli se někdo ozve. No. Nicméně takový je můj proces, možná, že váš proces je úplně jiný. Já jsem si říkal, že bych radši nevybíral brambory, než psal tuhle knížku. Že by mě to jako uzemnilo. Jo. Ale mám za to, že i tahle knížka bude mít takový uzemňující tón, protože se tam spojuje energie jako země a hvězdního Avalonu, že jsou to propojené energie. Teď jsem hodně v těch andělských jakoby fázích, ale jsou tam i uzemňující věty. Teď jsem tam překládal větu pes Jiřízek, nebo tak něco tam takového bylo. ale samozřejmě jsou tam jako krásné věci, jsou tam andělský pozdravy, andělská rozloučení, andělské sliby, a moc krásný andělský slib, který ještě nemám ani přeložený, neboť jeho význam znám, ale je tady krásný poklad drak v andělu, anděl v člověku, za který se děkuje člověk v andělu, anděl v draku, a který mě čeká teprve přeložit. Slovíčka ty všechny jsou, ale čeká mě ještě teď sepisování kapitoly o skloňování, takže nejdřív musím vytvořit ten systém a pak teprve budu moct ty věci poskládat dohromady. Takže si myslím, že ta uzemňující energie přijde, jakmile to všechno chytne ty pevný jako obrysy toho jazyku. Říkám si, že bude velmi krásný se tím projít. Konec konců chystám i druhý teaser. A zatím je ještě v nedohledu, ale chystám ho, jakože se mi skládá pomalinku v hlavě a moc se těším na jeho uvedení. Je 7. srpna a já si tady s dovolením natáhnu, kde pak to mám? Kde já to mám? No rád, kde pak to máš? Já jsem teď úplně jurodivej, kde pak já mám asi diář? No vidíte. No asi je to jedno. Jo, já tu knížku vlastně zase tak dlouho nepíšu. Tady. Zase tak dlouho knihu nepíšu. Píšu ji vlastně od 12. července. No tak pomalu to už těch 30 dní bude. Kolik dní k tomu potřebuji? Dneska máme 7. když točím. 8, 9, no. Tak ještě vlastně jakoby 6 dnů a bude to 30 dní, co píšu knížku. Za 30 dnů 400 stran, já myslím, že to není málo. Ale pravda je, že jsem si říkal teď, protože je sobota, když točím ten kartozlet, teď sobotu, neděli chci ještě jakoby pracovat usilovně jako na té knížce, abych příští týden už mohl dělat ty korektury a konečně to mohl odeslat, aby to skutečně v tom září jako bylo. Jo, co se týká
toho tisku. Velmi mě jakoby překvapuje v té knize právě ono povídání o 59 andělech hvězdného Avalonu, protože v něm probleskuje de facto skrze jazyk Endralni to všechno, co je důležité, jako ty mýty, ty legendy. Není to nic obsáhlého, co se týká těch legend nebo mýtů, není to nic tak velmi konkrétního, ale ten duch vystupuje na povrch. To musím napít. Myslím si, že Endralon bude pro mě samotného jako hodně iniciační kniha ve smyslu té duchovní práce. Jednak je to duchovní svět, který jsem stvořil a který jakoby mi přišel, je komplexní, ucelený od A do Z, je v něm jakoby moudrost má, moudrost mých předešlých mistrů. A dá vám jakoby určitý klid při práci s těmi anděly, jo? Protože vlastně skrze ten jazyk se s nimi můžu velmi, velmi snadno spojit. Navíc cítím ten jazyk jako takovou vibraci, jo? Jako vibraci, která léčí. A je to jako ticho, které něco vypovídá. Že slova někdy zamlčují, ale ticho někdy vypovídá a u jazyku Endralni mám pocit, že je to jako jazyk ticha de facto, protože když něco čtu v jazyku Endralni, je to jako kdybych naslouchal zvuku té vibrace ticha toho anděla. Jo, ten anděl má nějakou vibraci. V případě tady toho hvězdného Avalonu je to jako souhrn všech zvuků. A já se můžu skrz ten jazyk Endralni naladit na jednotlivý anděly. Ale stejně tak na celé to mystérium vlastně. Takový krošňanský mystérium 2. Ale pravdou je, že rozdíl mezi grožňanským mystériem a anděli hvězdního Avalonu je, že v grožňanském mystériu byl zvuk použitý jako k přeladění, neměl základ jako jazykový. Anděli hvězdného Avalonu mají ten jazyk, ten základ jako jazykový. Jo, že když tady vezmu jakoukoliv větu, tak má danou výslovnost, má danou, jak to říct, dikci, důraz, má danou, má daný slovosled, má daný skloňování, časování, jo, to všechno to jakoby je v tom obsažené. Jo. Já teď tady koukám, co bych vám mohl jen tak pro ukázku třeba přečíst. Nevím, chodí mi, že to mám s váma sdílet, že to nemám vlastně ani s kým sdílet, jako jsem toho úplně plný. Nebudu teď, když budu číst, dodržovat úplně ty přízvuky, protože ty přízvuky mi přijde, že nejsou věcí jako jednoho slova, ale celé věty. Jo, že vlastně teprve až když se poskládá věta, tak zjistím, kde mám vlastně položit ten přízvuk. Jo, že až v tom kontextu můžu. Výjimkou jsou u andělů hvězdného Avalonu přídavný jména, třeba mladý, starý, Šmóne. A Šmóne je mladý, Šmóne je starý. A tam, kam dám přízvuk, ten důraz, tak to tvoří význam toho slova. Jako je třeba dlouhý kasatyr a krátký kasatyr. Jo? A jsou tady barvy světle modrá, šanýr šanta, mavě modrá, mehanýr šanta. No a pak tady jsou ty základní výrazy, ten první základní je právě vroucnopotyr a vroucnopotyr, což je živý a mrtvý. Zdravíme tak, jak jsem říkal. Zenehegiel Eamša. Zenehegiel Daes Eamša. To je třeba v případě, kdy jsme v týdnu Zenehegiela. Ale pokud se nechceme zaobírat složitostí jako toho jazyka, tak nám doslova postačí ten první pozdrav, což byl vroucno
Potir Daese Amsha, na který se odpovídá vroucno Potir Daese Amsha. Je tady třeba i krásné rozloučení, slib hvězdného přátelství, jo, kde oba zúčastnění se na střídačku odříkají páseň hvězdného původu, kde se odříkávají slova Kentos, Sule, Rexoromun, Jaxabaylentos, Havaranti. A pak to pokračuje, pokud se chce jít do hloubky, Karamant, Slovenoren, Horiontos, Hashamanarv, Ahvair, Aehraxir. A to všechno je vlastně. Planety jsou hvězdí mlhovina, hvězda červí děra, měsíc, slunce, země, drak, andělé, lidé. A když to dva odříkají spolu, je vlastně jakoby utkaná cesta ze země do Avalonu a zpátky. No, takže tak. A když bych se tady podíval na nějaký jednoduchý věty, třeba úplně to první, jako co jsem vlastně sepisoval čistě z takového toho gramatického hlediska, byly věci týkající se jazyku, takového toho základu, třeba sloveso, já se tady podívám, jaký. Mám tady třeba sloveso smoklín. Vo smoklíned. Učím se. Šte smoklíne. Učíš se. Pak smoklínrch. Učí se. Vojt smoklíndý. Učíme se. Štý smoklínej. Učíte se. Pak smoklínrhé. Učí se. Pak smoklínrhý. Pardon. Učí se. Můžeme tady říct dokonce i větu učíme se endralonštinu, nebo učím se endralonštinu vo smoklínd mevitos endraloni, kde mevitos je akuzativ od slova mevi, jazyk. Akuzativ je čtvrtý pád. Takže takhle. No a teď, když už jenom o tom hovořím, tak možná to nezní tak hrozně, nebo kdo ví, ale když v tom pak člověk je celý den, tak jako má, jako je odtržený od reality. Jo, takže by mě opravdu pomohlo jít jako vybírat brambory. Možná, že až to dopíšu, že půjdu, že si najdu nějakou brigádu vybírání brambor na poli. Tak to jsem s váma pozdílel něco z té z psaní té knihy. A já si tady vezmu karty, jak nahoře, tak dole. A ulítnu si s váma. A nebo, že bychom vzali anděle hvězdného a ne, jak nahoře, tak dole. Jak nahoře, tak dole. Andělů teď bylo dost. Takže, co nás čeká v týdnu od... V týdnu od 9. srpna. Útes. Princip nahoře mraky pochybností, princip dole možná nebezpečí, svůdná krása jako syntéza, útes jako výsledek. Tak. No. No. Vlastně to popisuje celý třeba můj proces, který mám s anděli. Jo? Je to tak trochu jako nebezpečný prostupovat do takových věcí jako sám. Nebezpečný ve smyslu, je to neprobádaný, je to neznámý, je to krásný, ale může mě to zavíst i tam, kam nechci, třeba mimo tu realitu. Jo? Takže tahle ta karta popisuje něco podobného, i když to může být cosi, řekněme, víc hmotného. Může to být třeba nebezpečná krása někoho ve vašem životě. Jo, že vás jakoby svádí tím, jak vypadá, tím, co říká. No, jako je radžní, že to taky umí jako vysílat takový vibrace. Nicméně tady to není, že by jsme toho druhého mohli osočit z toho, že s námi manipuluje, mohli bychom, ale neměli bychom. A proč? Protože vlastně my máme pochybnosti sami o sobě. Oni se nám vlastně ozřejmují, oni se nám vlastně ukazují ty pochybnosti o nás samých. Vlastně je vždycky jednoduchý jako osočit toho druhého z čehokoliv, že má moc sexuální energie, že je takovej makovej,
konec konců vždycky můžeme najít chybu na druhé straně, ale tady to je o tom jako přestat hledat ty chyby na druhé straně. A ne ani tak, jako že bychom měli začít hledat ty svoje, spíš jako si uvědomit, jak jsme náchylní, nebo jak jsem já náchylný k tomu podlehnout té energii druhého člověka. Jo? Třeba proto, že mi to dělá dobře podlehnout té energii. Třeba chci podlehnout té kráse. Třeba chci podlehnout... A vyloženě mi tady chodí té kráse, jakože v téhle kartě cítím, protože to je konec konců svůdná krása jako syntéza, já v tom prostě jednoduše cítím jako fyzickou krásu někoho. Jo? Že si dokážu představit, že se objeví někdo tak krásný a teď on mě začne věnovat svoji energii a já se z toho celý opupínkuju. A pak, když zjistím, že za jeho zájmem není nic víc než obchod, jo, tak se pak na něj můžu zlobit za to. Ale on může mít ty věci postavený, jak chce. Otázka je, proč já mu na to skáču. Proč já mu na to skáču? Aha. Já se nemám zase tak moc rád, jak jsem si myslel. Prostě ta svůdná krása je o tom, že jakoby jeho stavím na piedestal, ať už vědomně či nevědomně, a sám sebe vlastně ponižuju, sám sebe vlastně sundávám z toho piedestalu a stavím se jako, nebo spíš sklekám si na kolena, jako renesanční básníci, kteří opěvovali krásu. Jo, třeba, vemte si třeba Shakespeara, Romeo a Julie, klasika, Romeo pod balkonem, Julie na balkoně. Romeo vyzdvihuje Julii k nebesům, jo, a sám zůstává na té zemi v pokleku v obdivném jako pohledu na ní. To je tenhle ten princip, který vlastně jako kdyby se odráží i v téhle té kartě, jo, protože my vlastně toužíme potom, jo, co je krásný, co je nějakým způsobem nedostupný, a pak se na to zlobíme, když to nedostaneme. Jo, no, každý není holt Romeo. A konec konců i Romeo nedostal přesně to, co chtěl, že jo? Taky dostal Capuletovou, a ne Montekovou, že jo? Takže tady je potřeba si jenom uvědomit, co vlastně já mám s tím co společného. A na to si vytáhneme druhou kartu. Jo? Co je tedy na té vaší straně? Ta druhá strana nás vůbec nezajímá. Podívej se, jestli ti tam někdo vstoupil, zamotal ti hlavu. To není tvoje věc, prostě to tak je. Prostě to tak stalo. Jo? A teď? Aha, genetická výbava. Tady si řeknu, no jo, no, tak jako moji rodiče nebyli hezký, moji rodiče nebyli vysoký, moji rodiče nebyli... No tak jako co to je? Jako oceň svoji genetickou výbavu. Jako oceň svoji krásu. Jako jo. Pokojné soužití princip nahoře, dar péče princip dole, výsměch jako syntéza a genetická výbava jako výsledek. Princip nahoře vlastně je o tom, že se chce, abychom my byli naprosto v pohodě s tou krásnou energií, která k nám přistupuje. Na ní není nic špatného. Na tom není nic špatného, že tamhle ten člověk je tak krásný, nebo se mi zdá tak krásný. Na tom není vůbec nic špatného. A on ke mně může přistupovat z libovolných důvodů. Protože hledá přátelství, protože hledá útěchu, protože hledá pomoc, protože hledá... obchodního partnera. Motiv může být úplně jakýkoliv. To, že já si to čtu, jakože on má zájem o mě, je, že jsem úplně vyprahlý po lásce. Jako strašně lásku chci. A to, že mi dává pozornost, no tak to je přece láska. Ne. To je moje iluze. Jo. A teď se po nás chce pokojný soužití s tou energií. Princip dole, dar péče. To je něco, co mám zmáknutý. Já umím pečovat. Já umím o toho druhýho pečovat. Ale pozor. A proč? Abych nepečoval příliš. Aby to nebylo, že moje láska je jenom pečující. Moje láska nemusí být v žádném případě jenom pečující.
Moje láska se nemusí projevovat skrze péči. Může, ale nemusí. Princip dole je pravda. To, co máme zmáknutý, to, co děláme a to, co je v pořádku. Pečovat je v pořádku. Ale motiv péče by měl být v pořádku taky. Proč pečuji? Pečuji z lásky, která nic neočekává, která nechce nic nazpět, ani pozornost. To je, když se vybavuje kniha Listy staré vychovatelky, jo, od Sofie Podlipské z roku 1895, mám ji tamhle, v kuchyni na poličce, jo, která propouští své schovanky do života, které se jí ozývají, až když mají starosti, jo, se svým nastávajícím třeba, nebo v manželství, které uzavřeli. Po mnoha letech se jí ozývají a řeší s ní znovu své starosti. Ona je má ráda, ale také ví, že je to jako, že jsou to jakási ptáčata, která propustila do světa, nenáleží. Pak je to v pořádku, ten dar péče. Ale ten moment, kdy si tím darem péče chci toho druhého zavázat, tak to už v pořádku potom není. Jo? K tomu by museli oba souhlasit. Jo? Ale pokud to tam není dojednáno, tak to v pořádku není. Výsměch. A v angličtině ridicule. Jako ridiculous. To je úplně taková úplně energie. Jakože až se mi chce říct trošku jako zlá. Ale je to syntéza. Jakože je potřeba se někdy vysmát i zle sám sobě. Jak to všechno mám, jak jsem si to skaňhal, jak jsem to celý popol. Chtěl jsem je říct posral, jakože to opravdu někdy taky umím, jo? Jakože něco zvorat pořádně. Jo? Že se můžu vysmát sám sobě, svým démonům, svým stínům, prostě úplně, tak já jsem tak blbý, já jsem mu naletěl, já myslel, že o mě má zájem a on prostě jenom, no, já jsem takovej vůl. Jakože se můžu sám vysmát, což může být ten nejlepší lék na to, jak se probrat z té morální, jako vztahové kocoviny. A vrátíme se ke genetické výbavě. Je to o uznání té genetické výbavy, kterou máme, kterou jsme dostali. Nic nezmůžeme na tom, jak vypadáme. Takový máme uši, takový máme oči, takový máme nos, takovou máme bradu, takový máme tělo, takový mám kozy. Rozumíte mi, že vlastně jako s tím nic nenadělám. Můžu podpořit jako určitý věci samozřejmě, ale jako nezměním prostě asi barvu očí. Možná kontaktníma čočkama, ale není to cíl, rozumíte mi. Jo, s tím nic neudělám, tak to je, tak to přijmu a začnu to milovat. Protože pokud nezačnu milovat svoji genetickou výbavu, no tak jsem. Teď to myslím upřímně, doslova takhle. No. Říkám to polopatě tentokrát. Nechce se mi to tady obcházet nějakýma slovíčkama, který tomu jako nenáleží. Mám pocit, že mi to pomáhá se i uzemnit. Jakože teď mi to pomáhá se uzemnit od toho psaní té enderlonštiny. Jo, jako jít do takovýchhle jakoby slov. A jakože mě to vrací do toho lidství. Jako. Takže to nemusíte brát tak, že jsem zvulgárněl, ale můžete to brát jakože jo, Radžníš je konečně zase v těle, je tady. Že mi to dalo 30 minut. No jo, no jo. Takže ten týden, to je jeho energie. Pojďme se vysmát tedy sobě a svým démonům a svým stínům. Tyjo, to bude muset asi prostě nějak přijít. Ještě možná na to vytáhnout kartu, jak ten výsměch jako... Mně přijde, že tady ta žlutá barva, jakože mi to dodá sílu. Jo? Konzilium. Princip nahoře, dohled učitele, princip dole, vzpomínky na pravěk, syntéza, zvědavost, výsledek, konzilium. Jo, že je možný,
že vám v tom pomůže ještě někdo, jako se tomu vysmát. Třeba kamarád, duchovní kamarád, nebo váš nějaký učitel, nebo ten, kdo má moudrou radu, nebo někdo se vám vysměje. Možná vám pomůže to, když se vám někdo vysměje. A ty jsi takovej. Jo? A vy se toho nemusíte jako chytit a urazit se, ale můžete, ježišmarja, máš pravdu, já jsem úplně blbá. Jo, že vlastně se k tomu můžete připojit. Mně přijde, že to je jako ozdravující energie pro ten příští týden. Tak, pojďme se prostě sami sobě zasmát. Já jsem teda zvědavej. To se asi usměju k smrti. Tak, a teď mě napadá podívat se do knížky, kterou tady mám otevřenou, když se budu chtít tady rozloučit. Tak to už jsme řekli. Kento Sule Rexoromun, jak Sabae Lontos Havarantí. A nebo jsem také vždycky říkával Ou Beza Já Dé. Ale Ou Beza Já Dé, to by možná někoho mohlo zajímat, něco znamená. Ou Beza Já Dé, a já si to tady najdu, abych neudělal žádnou chybu. Ou Beza Já Dé znamená děkuju všem z andělů hvězdného Avalonu, kde O je zkrátka pro O Majch, děkuji všem. Beza, což je sebranka, zhluk, skrumáš. A Jáde, což je zkrátka pro Juanach Ahvair Dae Seam. Tedy všichni andělé hvězdného Avalonu bez výjimky do jednoho, tedy žádný jiný už není, žádný nikdy jindy už nepřibyde. To je kouzlo toho Avalonu. A já tedy můžu na rozloučenou vlastně říct O Majch Beza Juanach Ahvair Dae Seam. Mějte se krásně. Pa, pa.